Tam, kde je skládka zakádaná, je vždy největší smetí. Pochybná lidská morálka, kde má být, tam není. Hej, lidi, o co jde? Stáří moudrost, blbost je neděné. Starý se nejvíc bojí, když necítí nikoho, kdo o něj stojí. Odpočinek je to slovo, který troto mají. Lidská skládka dříve, že všechno bude fajn. Domov důchodců nebo seniorů, je jedno jak to nazvete, není soudu bez důvodu. A já soudím všechny, ti co důvody chtějí mít. Ať už chtějí svatý klid, anebo zdědit a mít vlastní byt. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Lidé povídaj, že prý jen tam bude líp. Je to jednodušší, než někoho z nich doma mít. Lidský stáří je zaslouženýho klidu čas. Vzpomínky a hodnocení zas a zas. Měl ten život smysl, snad byl čas i pro lásku. Snad stojí ten čas za každou tu vraždu. Byly i slzy, ale byl i smích. Snad člověk neublížil nikomu ze svých nebo cizích. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Příprava na soud boží, protože jako všechno v životě i život jednou končí. Je jedno jak si ho prožil, osud je jak rýha v prstu. Kolik kdy bylo prožitých životů, tolik bylo legend a různých dějů. Když už ne v životě, tak ve smrti je svědomí. Každý ví sám, jestli ji prožije či vytrpí. Ale kdo poznal lásku a používal srdce, tak v něm se to hromadí a svou smrt svírá v ruce. člověk by měl dožít milující a být milován, a ne v domově důchodců sám.